Čau, ahoj, je to tady. Zdravíme všechny příznivce drobného riskování a sportovních událostí a taky všechny ty, kteří si ke sledování těchto sportovních událostí rádi vsadí nějakou tu kačku. A trošku podpoří adrenalin a svého favorita. Někdy z toho zápasu mají třeba i nějakou menší výhru a větší radost, než jenom to, že vyhraje jejich tým. Tohle je nový podcast Fortuny, který se jmenuje To nemá kam, protože to nemá kam utíct, to nemá dveře, to nemá kam, co, Romane? No, to nemá, to je jasný, to tady se budou rozdávat lopatama peníze, takže jako by na to měl každý koukat a poslouchat to. Je to náš první díl našeho ryze sáskarského podcastu, který tady u nás na našem trhu ještě není. A věřím, že to pořádně rozjedem. Budeme tady mít nepravidelný hosty, nepravidelný témata, nepravidelný moderátory, ale určitě můžeme garantovat, že to bude plný kurzů a plný rad, jak si třeba přijít k nějaký té korunce navíc. Dneska jsem tady já, Martin Dobrovodský, je tady Roman Kovařík, čau Romane. Ahoj. A je tady Honza Picka, čau Honzo. Čau. No a jelikož máme první díl a hnedka ho startujeme s tím největším, co se dá vůbec udít, a to je mundial, mistrovství světa v Kataru. Romane, tak pojďme rovnou na to. Kdo je favorit na vítězství podle tebe? Hele, mistrovství světa je obrovská událost. Jako, takže strašně se na to těším. Ale musím hned na začátek říct, že je to trošku atypický z toho důvodu, že opravdu se hraje takhle v zimě, v zemi, která je atypická. Takže jsem trošku sám zvědavý, jak to bude vypadat. Každopádně jen pro představu, aby posluchači věděli, o co jde, tak jenom ve Fortuně se na mistrovství světa očekává náběr kolem 1 300 000 000. Takže je to opravdu neskutečná velká událost a podle toho to bude všechno vypadat. Je to největší událost jako roku z pohledu sáskařů? Jasný, oparník, to je úplně... Není nic víc jako finále Ligy mistrů? Nebo... Není nic víc, určitě prostě žádný soutěže jiný, dlouhodobě klubový, tohle to válcuje strašidelně, takže bude to velký. No a jestli někdo na nás kouká a vidí tady ty vlajky, tak vlastně může poznat i jednoho z mých favoritů na celkový vítězství. A pro mě je to Portugalsko. Nehraju rád malý kurzy, takže nějakých, já nevím, kolik tam máme, 5,5 na Brazílii, to se mě vůbec nějak nedotýká, ale kurz 15 na Portugalsko je skvělej, je to pro mě černý kůň. No a z toho důvodu, prostě když se podíváme na tu nominaci, tak ta je fantastická, ve všech formacích je obrovská kvalita, hráči hrajou v Manchesteru City, Liverpoolu, Paris Saint-Germain, Wolves, takže obrovská kvalita. Jediný, co mi to tam kazí a co to může překazit, tak je to uražená Kristýnka, která dělá všude dusno. Ty vlaho, viděli jsme teďka to video, jak přišel do Kamidy a tam byl Bruno Fernandes, jeho kolega z Manchester United, a potom, co Ronaldo všechno řekl teďka v tom rozhovoru. A viděl jsem pak nějakou grafiku, stará fotka bývalého trenéra United, Alexe Fergusona, který kdysi řekl, že hráč nikdy nesmí být větší než ten klub, nebo nedej bože, než ten trenér. A myslím, že tohle se teďka děje. Já myslím, že nejedno pozdvihlé obočí v Premier League a u fanoušku Manchesteru. A uvidíme, co to udělá s portugalským týmem. No, bude to přísný. Jako kazí mi to náladu, kazí mi to trošku můj typ, ale je to hlášený, takže musíte si to nějak zpracovat a jsem zvědavý, kdo se líbí vám, koho doporučíte vy, odkud by si měli lidi vybírat ty favority. Tak Honzo, pojďte, já si to nechám. Já bych ještě si můžu navázal na Romana, protože mě přijde zajímavý, jak Ronaldo má teď kolem sebe tu kauzu. A když Roman pasoval na favority podle něj, jaký by to asi bylo, kdyby je Ronaldo v tomhle stavu dotáhl k tomu titulu, vrátil se jako král do Manchesteru, jaká by to asi byla pak situace? No, jako otázka, jestli se vrátí do Manchesteru ještě. Jestli se tam vrátí, protože jak by se to mám pocit, vrátil? Že ten rozhovor, který, a teď si trošku odbíháme možná od MS, ale ten rozhovor, který poskytl, byla podle mě jeho Derniera a jeho možná trošku jako uražený odchod z United a možná to udělal trošku na truc, aby už tam nemusel být. No, a nemusel se tam vrátit. Ať maže. Tím se chtěl říct, že teď můžu ukázat, že je fakt ten král a že všechny ty svoje slova silný může potvrdit.
A vrátím se k té otázce ohledně mýho favorita na zisk zlata. Já začnu takovým menším příběhem. Já jsem v roce 2006 jako teenager zažil dovolenou v Itálii, když Italové vyhráli mistrovství světa. Víš, že tam Itálie není. Ale jde mi, což mě mrzí samozřejmě, ale jde mi na to, že jsem zažil ty oslavy v té zemi, jako přímo jaký to je, když prostě vyhraješ ten World Cup. To je fakt to nejvíc, co může být. Takže za mě bych to letos přál a jim věřím, Belgii, máme tam stejný kurz s Romanem, taky 15. Takže jsem vlastně, že už ta generace těch největších borců je za Zenitem. Já doufám, že ještě ukážu, že ne, protože tam fakt má jako silný střed, hlavně v záloze, v bráně i v útoku. Myslím si, že to prostě bude jeden z favoritů a doufám, že to potvrdí. Tak já půjdu ještě trošku vejš a já řeknu Chorvatsko. Kurs 50. Jo, je to trošku jako výstřel a za chvílečkou už tam je pěkná výhra. No a ty důvody jsou, tak samozřejmě minulý šampionát, druhý místo, prohráli ve finále. Luka Modrič, nejlepší hráč minulého turnaje, myslím si, že ještě má co nabídnout, 100%. No a taky tady máme chorvatský kolegy ve Fortuně, protože Fortuna je v Chorvatsku, a ty nám nedávno posílali její hymnu Hrvatska, kterou jsme si tady pouštěli a která je to neskutečná. To si najděte za Prešič Boys, to je geniální. Za Prešič Boys a to je jako skvělý a kvůli tomu. A co si budem taky v létě, jako Chorvatsko se mění na takový malý Česko, tak mají k nám trochu blízko, tak já jim to budu tak jako trošku tlačit. A pak ještě lehce, když jako zabrousím do nějaký Jižní Ameriky, tak já mám tak jako Argentinu. To je taková moje, z těch dvou gigantů Brazílie a Argentina, to je pro mě takový jako tým, taková jako ryze fotbalovost. Tak. To vlastně došlo podle simulace FIFA jako vítěz, že by měla být Argentina. My ji máme jako druhýho největšího favorita, takže kdo věří těmhle s těm simulacím, tak si to tam může prásknout. Tak uvidíme, no. Každopádně, když si chcete vy natypovat, jak celý turnaj dopadne, nebo kdo vyhraje, tak právě teď máme u nás na webu nebo v aplikaci fotbalového pavouka. Když tam prásknete svoje tipy na celý šampionát a samozřejmě i na výslednou dvojici a na celkovýho vítěze, tak tam je krásný balík peněz. Můžete vyhrát až 20 mega. Romane, už jsi to tam dal. Já to tam mám, v finále Portugalsko-Brazílie, tak doufám, že mě to trefí, ale asi jako zaměstnancovi mi to pak nedají, takže smolík. Tak znám nikomu vlastně teda. A já jsem trošku opisoval od tebe, takže si když tak rozdělíme těch 10 míčů, který nám dají. Honzo, ty to máš vyplněný. Já jsem na tom stejně, jako Romanek říká, akorát mám ve finále Brazílie-Belgie. Takže doufám, že mi vyjde ten můj tip. No. OK, já ještě doplním, že jeden tip máte zdarma a další máte za vložených 300 korun. Je to tak. Tak běžte na náš web, máte to tam. A my se přesuneme k druhému tématu a to je nejlepší střelec celého turnaje. Romane, tak pojď nám zase říct ty, jaký je tvůj tip. No, já tady bohužel jsem slabej, to jako musím teda uznat, protože co jsem vlastně psal a doporučoval, tak za mě je to Harry Kane, což je nejnižší kurz, ale pořád je to 9-1. Ty důvody jsou celkem jasný. Hurikán vyhrál nejlepšího střelce na posledním mistrovství světa v Rusku. V Premier League má už 9. skvělou sezónu v řadě, na podzim dal za Tottenham zase 12 branek v 15 zápasech. Je to hráč, který kope penalty, týmu mu věří, má jasný místo v základní sestavě a Angláni mají relativně slabou skupinu, jak Irán, tak vlastně Amíci, tak kde je tam ten poslední safra? Tak najdem. Wales, jasně, tak ty mají relativně slabší obranu, takže myslím, že už v té základní skupině je Kane schopný nastřílet 3-4 góly a pak to v playoff dodělat z nějaký standardky, případně z penalty, takže za mě Kane, ostatní týmy budou to mít složitější, protože těch špičkových útočníků je tam tolik a budou se muset o ty góly podělit. Ono se to samozřejmě odvíjí od toho, jestli ten tým jak daleko postoupí, že jo, vlastně, že jako Anglie se čeká, že půjde asi dál pro ten nízký kurz, Ronaldo 16,
No, je pravda, že samozřejmě lidi, co jsem se díval, jak se kdo sází, tak pořád ta aura kolem Messiho a Ronalda je obrovská, takže tyhle dva fantastičtí hráči, kteří se s tím mezinárodním fotbalem budou loučit, bude to pro oba nejspíš poslední světový šampionát, tak u fanoušků jsou populární. Honzo, pro tebe, top střelec tohohle turnaje? Přesně, Messi a Ronaldo mají kolem sebe tu auru střelců a někde přeskočil ve zlatým míči v letošním roce. Počkej, to chci říct já, tak to neříkej. To je můj typ. Tak to řeknu já, tak to můžete zopakovat po mě. Takže já tam dávám Karima Benzemu. Ne. Zatím omlouvám teda. No, dobrý, vhodě. A proč? Není to úplně top tip, ale je to třetí nejnižší kurz. 14:1, to je nádherný, si myslím. Nemá to kam samozřejmě. A Francouzi, myslím si, že budou na něj hodně spolíhat. Jsou to obhájci titulu. Budou chtít dojít co nejdál i letos, to je jistý. Benzema ukazuje v posledních letech, co se mu tak otevřeli ruce nohy v Realu, že fakt je neskutečný a má to pořád v sobě. A nepolevuje, ba naopak to spíš vypadá, že ještě přidává. Takže já věřím tomu, že to potvrdí v reprezentaci. Na to samozřejmě nebude sám, bude tam mít i kolegy v útoku, Griezmana nebo Giruda, ale myslím si, že to potáhne on, Francouze, až minimálně do semifinále. No a jsme hojfouk, no. Benzína, jak říká Roman, s oblibou. Já, jako ty hat-triky jeho teďka, který jako sázel v Lize mistrů a neskutečně se rozehrál. Měl fantastickou sezónu, jak se říká, přeskočil prostě Messiho, Ronalda. Mluvilo se hlavně o něm. A myslím si, kolik on má? 34? Kolik mu je Benzínovi? No, už je to pardál. Už je to pardál. No, ale na druhou stranu zase to je dobrý, jako když se shodnete na nějakým typu. 34 mu je. Tak o to víc je to pro lidi, jako myslím, směrodatnější typ, takže 2-1 vedete, takže jako pokud tam chcete něco plácnout, tak byste měli dát spíš na kluky, který se v tom shodujou. Uvidíme, takže jako zajímavý typy to jsou. Já pokud bych měl najít ještě něco vyššího, o čem jsem přemýšlel, tak to byl Vinicius z Realu Madrid, který taky za poslední dva roky udělal obrovský progres. Nicméně se bojím, že se bude muset právě podělit o ty góly s Neymarem a s Gabrielem Jesusem, případně Martinelli může naskočit, že tam ta konkurence je obrovská, takže že si ty hráči budou ty góly trochu krást navzájem, zatímco ten Kane, to je opravdu ten velký kápo toho Albionu, na kterýho prostě trenér Southgate spolíhá, takže uvidíme a doufejme, že někdo z nás to trefí a abyste mohli se radovat ze zeleňáku. Hele, já nahodím ještě jedno jméno. Robert Lewandowski. Neskutečný Spielmacher. Já ho mám obrovský rád. Jako to je vlastně člověk, který dokáže dát gól z jakýkoliv situace. Neskutečný přehled ve hře. Ale samozřejmě víme, za koho hraje. Jestli Poláci půjdou nějak víc dál. Těžko říct. A samozřejmě čím dál dojdou, tím je větší šance, že bude mít na kontě víc gólů. To je samozřejmě jasný, to musíme hlásit. Ale co na něj? Kurz 40, zkus si jde tam. Poláci možná jeden z černých koní. Honzo? Tak já jsem Lewandowskiho samozřejmě viděl v nedávné době jako fanoušek Plzni, jak si nás vodil na Camp Nou. Góly, to ani člověk jako nevěří, jak prostě jednoduše to jde. Trošku se možná teď trápil, ale zase si o to myslím, že o to víc se bude chtít předvést za to Polsko, tak je to asi pro něj bude poslední velký turnaj, nebo určitě asi poslední mistrovství světa v jeho věku. Nejspíš teda, nemůžem předvídat. Takže proč ne? Myslím si, že by to mohl být zajímavý typ. Já se tam možná zkusím dát za kilečko. Jen tak jakože, kdy mu se mu poštěstilo, můžou tam padnout nějaký dva hat-triky ve skupinách. Já si myslím, že tady je výhoda, že ty kurzy jsou tak vysoký, že vlastně u toho střelce opravdu
Není to o tom, že si vsadíš jednoho, ale že si klidně můžeš dát dva až tři a když ti jeden z nich vyjde, samozřejmě myslím solo, každýho zvlášť, a když ti jeden z nich vyjde, tak si furt ve velkým plusu, protože to, co jsme říkali, nejnižší kurz na Kejna je 9, takže 9násobek, takže klidně si můžu dovolit vsadit třeba tři střelce z různých týmů a držet palce, že to někomu z nich dopadne, takže to si myslím, že jako dobrá varianta a aspoň jeden pojede někam do semifinále, třeba do finále z těch střelců, takže z těch, co si vyberete, takže proč ne? Dá se říct, jaká je pravděpodobnost, že třeba vystřelí úplně někdo jiný, úplně hráč, o kterým se neuvažuje, že by to mohl být Spielmacher, jeho tým se dostane, dejme tomu, do semifinále. Je tam nějaký takový jako jméno, který si myslíš, víš, a který by přijel prostě všechny Ronaldy? Hele, v minulosti jsme byli svědky toho, že se to určitě stává, když si vzpomeneme na Jamese Rodriguese vlastně z Kolumbie, který tenkrát se stal nejlepším střelcem, není to tak dávno, a kdo by ho tehdy typoval, takže já si myslím, že ta pravděpodobnost zvláště na těch turnajích existuje vždycky. No a v podstatě to vyjadřuje ten kurz, takže když je tam 150, tak ta šance není úplně vysoká, ale... To má kam možná, jako. Ale... To má kam utíct. Takhle bych vůbec nemluvil, ani nepřemýšlel. Tenhle pořád je o tom, že to nemá kam, takže něco z toho vyberte a myslím, že něco klapne. OK, tak my se pojďme podívat ještě na nějaký úvodní zápasy a pojďme si sestavit nějaký pěkný tiket. Chtěli bychom se přihlásit znova za týden, dát si nějaký update tomu, co se událo na MS za první utkání, jak se komu dařilo, ale do té doby si pojďme teda dát nějaký zajímavý tiket. A my jsme tak trošku naťukli, ještě než jsme začali natáčet, že půjdeme spíš po nižších kurzech, Romane, je to tak? Je to tak, protože ty první kola tím, že nebyla v podstatě téměř žádná příprava, tak člověk přeci jenom oproti těm jiným šampionátům neměl možnost sledovat ty přípravné duely a vidět přesně, jak na tom ty týmy teďka jsou s aktuální formou. Je tam spoustu proměnných zranění, nominace se podepisují po to, kdo kde bude hrát. Takže půjdeme radši opatrnějc, abyste si hned na začátek připsali nějakou výhru, protože tenhle pořad je o tom, že chceme, abyste něco trefili. My sami si to taky někde nalepíme, takže půjdeme po těch... My jdem trošku proti bookmakerům našim taky, že jo? Chceme je trošku obehrát. Tak jako, když chceme, aby lidi hráli, tak je potřeba mít na to kapitál, takže je potřeba mít nějaký základ do toho dalšího mistrovství, takže jdeme asi na to a každý můžeme zkusit vybrat nějaký zápas. Mně osobně se líbí zápas Dánsko-Tunisko, který bych si tam dal, když si vzpomeneme, jak na posledním euru hráli Dánové, tak to byl skvělý fotbal, ofenzivní, nátlakový, měli obrovský počet střel. To mužstvo se neuvěřitelně semklo po té, co vlastně skoloboval Christian Eriksson. Ten se teď s velkou parádou do reprezentace vrací, takže věřím, že tým bude ještě silnější. A pro mě Dánové můžou na tomhle turnaji překvapit, takže určitě bych je zkusil v kurzu 1,47. 48. 48. 48. 48. Ještě tam byla. A tam mám šipku, nic jsem neviděl. Tak když ty, Honzo. Tak můj zápas, po kterém jdu, tak já bych vybral Francie a Austrálie. První kolo pro obhájce. Bavili jsme se o nich. Ty první zápasy pro favority občas bývají jako ošidný, než si ten tým sedne. Pro Francii myslím, že je to jako ideální rozjezd. Austrálie bude asi velký outsider, nebo bude určitě podle toho kurzu 12. Je to ideální rozjezd i pro ty hráče, bo vezme se o Benzemovi, může už začít rozstřílet a navázat na to pak v pozdějších důležitějších částech toho turnaje v playoff, kam si myslím, že Francie bez problémů postoupí. Takže Francie a Austrálie jednička, kurzy na 24. OK, teď to na mě.
Tak já dávám Anglie, Irán. Bavili jsme se tady o Kaneovi, bude to úvodní zápas Albionu na mistrovství světa. Obrovské očekávání i fanoušků, jde jich tam hodně, uvidíme, jak se poperou s tím, že není na stadioně žádný alkohol dovolený. Pouze pivní zóny někde v okolí. Četl jsem, že i střízlivějící zóny, aby se někdo nepotuloval po poušti s kuželkou v ruce. A zároveň jsem ještě někde čet, že v Anglii je obrovské očekávání. Prý každý čtvrtý Angličan se chystá zjít dovolenou na zápasy Anglie a den potom. Takže velké očekávání a hráče budou chtít určitě naplnit. Irán myslím, že je jako super soupeř na rozjezd. A kurz 1.33 tomu odpovídá a jestli chce Anglie vkročit toho turnaje nějak jako úspěšně, tak za to bude muset zjít netka od začátku, takže 1.33 na jedničku na Anglii doplňuje ty vaše kurzy. Pošle tam ještě něco? Jo, nedočetl se s náhodou, kolik tam bude stát pivák? Někde jsem to viděl a myslím, že to bude v přepočtu na naše nějakých 200 pade, něco takového. Viděl jsem všechno možný, viděl jsem tam to ubytování v těch kontejnerech, kde máš noc asi za 5000 a šílenosti, hodně lidí tam bude lítat z Izraele jenom na ty zápasy, zvláštní, úplně asi se nechcem pouštět do těch kontroverzí kolem turnaje, ale myslím si, že příští týden, případně za 14 dní, až to bude pěkně rozjetý, tak uvidíme, co se tam vlastně děje na stadionech, kolem stadionů. OK. Belgii nechám Honzovi teda a sám si vemu Senegal, Nizozemsko, to je v pondělí, kurz 1,6 na Holandiany. Ten tým v poslední době se hrozně zvedl po té, co vlastně chyběl na šampionátech, tak udělal velký progres dopředu, v kvalifikaci řádil, Memphis Depay dal 12 branek, teďka bohužel je zraněný. Není úplně jistý, jestli bude hrát, ale ta konkurence v týmu Oranjes je obrovská. Van Dijk vzadu, prostě ta obrana bude skvělá. Daily Blind, zase zkušený hráč. V záloze, v útoku, rychlostní typy hráčů. Takže si věřím tomu, že dokážou Depaye nahradit. Naopak Senegal před mistrovstvím utrpěl klíčovou ztrátu, zranil se Mané z Bayernu Mnichov, na první zápas by neměl být k dispozici, uvidíme, jestli vůbec v dalších fázích turnaje, a myslím si, že kapitán, lídr týmu, nesmírně pracovitý hráč, který presuje, tak bude Senegalu obrovsky chybět a bude to vlastně ztráta nenahraditelná, takže z tohle důvodu volím dvojku a zvyšujeme trošku kurz. Byla hluboká analýza. Tak seš expert, no. Tak co si tak bude? Je nabitej. Každej to ví. Nažvejklej. No tak pojď, Honzíku, poslední. Tak já děkuju za přenechání Belgie, Kanada. To je zápas, který se vlastně odehrá čtvrtý den šampionátu, takže vy vlastně krásně uvidíte, jak nám ty předchozí typy vyšly. A pak už to můžete pojistit, protože, ale to nemá kam, takže to nedělejte. A že to bude ta pátá tečka na ten tiket. Belgie, Kanada. Samozřejmě teda jednička, to jsem ještě neřekl. Belgie v kurzu 1.46. Kanada, velká neznámá, pro mě tedy osobně. Dostali se na šampionát po druhé v historii, jestli se nemýlím. Takže je to pro ně velká událost, když asi ten sport není v Kanadě tak sledovaný. Belgie, a jak jsem říkal, můj favorit, srdcový favorit na vítězství, a doufám, že se rozjedou. Přesně jak jsem říkal, u Francie je to podobný případ, i když Kanada možná bude víc kusel než Austrálie. Vydá tomu i kurz na ty javoráky, takže věřím Belgii, kurzy na 46. Souhlasím, jako Kevin De Bruyne, prostě to je fantastický hráč, jeden ze tří nejlepší na světě, jako co letos přihrál všechno Holandovi, to je neskutečný, takže kolik tam máme? No, hoši poskládal na to krásný kus 5,7, takže za kilečko 570 míra. Není to málo? Že bychom ještě přihodili něco? Ne, myslel jsem jako za dvojkilečko. Necháme to za kilečko. Jako. Jenom tak polechtat na začátek šampionátu. No, aby jsme měli bank. No, tak máme tam ty střelce ještě, máme tam toho celkovýho vítěze. Že jo, tak. Jo, a tak to byly spíš takový jako osobní typy, jako, ale tohle je naše opravdu doporučení, tak to vnímám já, že tohle jako
tohle by mělo klapnout, takže... No tak jo, ježišmarja, díky moc. Skvělý rozjezd před začátkem šampionátu. Já ještě upozorním, že samozřejmě máme spoustu promíček během celého šampionátu. Budeme mít odds boost, to znamená kurzový navýšení. Začátkem šampionátu startuje náš maraton, kdy si každý den můžete vsadit. A pak si můžete urvat něco z celkového banku a trošku více ještě pomnít. Tak jo? To je krásný slovo. Doufám, že se pomějete všichni. Tak jo, Hoši, díky moc. Honzo, chceš ještě něco dodat? Ne, jenom doufám, že jste si fakt poměli teda s námi. No. Já taky doufám, že jsme trošku vás obšťastnili našimi názory a že tam třeba teďka trošku něco pošlete a trošku podpoříte ještě, chtěl jsem říct Fortunu, ale spíš jo, ten svůj zážitek z mistrovství světa. Tak jo, díky Romanovi. Ahoj a pamatujte si, tohle nemá kam. Díky Honzovi. Taky děkuju. Pod mikrofon zdraví Martin Dobrovodský, no a uslyšíme se zase příště. Čau, čau. Čau. Čágo.